Takže čau, vítejte zpátky na Potítku, kde si dnes opět uděláme takovou menší video esej, protože to je typ videí, který mě nejvíc baví dělat. A chtěl bych se podívat na to, jak se v literatuře vyvinul žánr post-apokalyptických světů. Jednak protože si v posledním roce takovou menší apokalypsičku prožíváme sami, ale obecně proto, že to bylo v posledních 20 letech jedno z nejpopulárnějších témat, které zasáhlo vlastně všechny vrstvy umění. No, filmy, videohry, seriály a v literatuře jak mainstream a young adult, tak i uměleckou tvorbu. A jo, třeba některé knihy, že jo, Cormaca McCarthyho nebo Michela Welbecka se odehrávají v post a po světech. A já jsem to chtěl původně udělat jen jako jeden díl, ale pak jsem si udělal malou anketu na Facebooku, kde se mi sešlo tolik návrhů a často na díla a autory, o kterých jsem nikdy předtím neslyšel. Takže mi bylo jasné, že to do jednoho dílu nemám šanci nacpat. Takže v dnešní epizodě si povíme spíš jenom o tom, jak se celý tenhle žánr vyvinul až do současné podoby. A potom uděláme s filozofem Michalem po dlouhé době podcast na Den Trifidu. A samostatnou epizodu ještě asi udělám o Gluchovském metru 2033, protože to mě zaujalo nejvíc z těch doporučených knížek. Ale nejdřív si to musím přečíst. Ale pojďme teda na apokalypsu. V první řadě bych chtěl říct, že mě dnes budou zajímat skutečně jenom knihy líčící jakoukoliv formu apokalypsy, tedy události, která vyhladí téměř všechny obyvatele planety. A nebudou mě tentokrát zajímat různé dystopie, které se sice odehrávají často v post-aposvětech, ale nesoustředí se na samotnou událost, která vedla k tomu vzniku dystopických společností. Takže nějaký Orwell a tak dneska ne. A celkově to bude spíš jenom takový stručný průlet dějinami žánru. Já jsem si toho na tenhle díl doslova hodně načetl a ve výsledku jsem tam nenašel tolik zajímavých tendencí, kolik jsem očekával, že najdu, ale OK, uvidíme. Takže samotné to slovo, apokalypsa, to dostalo dnešní význam díky Bibli. To řecky znamená zjevení nebo odhalení pravdy. A kniha Zjevení svatého Jana je závěrečnou knihou Bible a popisuje, že druhý příchod Krista a zničení světa, se kterým je spojený teda především obraz těch čtyř jezdců apokalypsy, že hladu, smrti, moru a války, ale taky se tam objevuje řada dalších vlastně motivů, které přešly i do populární kultury. No, třeba oblíbené číslo všech metalistů, tedy 666, alias číslo šelmy či znamení Antikrista. Ale motiv tragické události, která zničí obraz země, jak jsme ho znali, je mnohem starší než Janovo zjevení, které mohlo vzniknout někdy koncem prvního století našeho letopočtu. Dobře, apokalyptické události líčí i starý zákon. Jo? Především teda příběh o velké potopě světa a Noémově arše. Ale částečně apokalyptické je taky, že jo, zničení Sodomy a Gomory třeba. No a zajímavé je, že příběh o velké potopě líčí i jiné kultury. Jo? Že v eposu o Gilgamešovi potkáme toho nesmrtelného Utanapištima, jehož příběh je téměř totožný s Noemem a jeho archou. Jenže podobný příběh je opět archetypální. Jo? Je společný vlastně všem kulturám. Evropským, asijským, africkým i americkým. No a pozoruhodné je, že ve všech kulturách si příběh udržuje víceméně stejnou kostru. Tedy líčí potopu světa způsobenou Bohem či Bohy jako odplatu za zkaženost lidí. A společný je i motiv jeho varování před tou potopou, které vyslyší jenom nějaká malá skupinka lidí, která se jako jediná zachrání, protože postaví nějakou obrovskou loď. A většině kultury pak společné i to, že jakákoliv variace Noema zachrání taky zvířata. To dává smysl, protože jak bychom jinak mohli mít zvířat. A velice podobnou strukturu pak má, že jo, třeba i příběh o potopení Antarktidy. A pokud vím, a tady mě neberte úplně vážně, protože jsem v tomhle tématu těžce nedovzdělaný, ale pokud vím, tak i v severské mytologii má být ten Ragnarok spojený s velkou potopou. Po níž zůstanou pouze dva lidé, kteří budou muset obnovit lidskou rasu pomocí několika generací trvajícího incestu. A tím se vlastně plynule dostáváme od popisu tragédií, ke kterým už došlo, k tragédiím, ke kterým teprve dojít má. No, už jsem zmiňoval konec světa v křesťanské mytologii, no, poslední soud. Zajímavé je, že i v arabské mytologii má být konec světa doprovázený návratem Ježíše a jeho soubojem s tím, že s muslimským antikristem Masih Dajjala, nebo jak se jmenuje, opět jako
o Koránu vím míň ještě než o severských náboženstvích. A v jiných náboženských je pak eschaton spojený spíše než s úplným koncem, spíš s nějakým návratem a novým začátkem. V židovských textech se očekává návrat lidí do Izraele a stvoření nového světa. A velice podobnou strukturu má soudný den i u přátelé Rastafariánu, kteří podle biblického vzoru taky předpokládají návrat teda těch bývalých černých otroků na horu Sion, kterou ale nesitují do Izraele, nýbrž do Afriky, pravděpodobně do Etiopie. A cyklický charakter má i hinduistický vesmír. A buddhismus je asi jediné náboženství, pokud ho můžeme nazvat náboženstvím vůbec, které s koncem světa nějak výrazněji nepracuje. No a očekávání konce světa božím zásahem se nám táhne v náboženských kruzích, že celými dějinami i naším letopočtem nebo posledním tisíciletím. Konec světa křesťané očekávali v roce 1000. Já sám matně vzpomínám na dětství, jak se v roce 1999 šířily konspirační teorie o tom, že se v roce 2000 zblázní počítače, protože se na nich najednou budou muset změnit první položka na všech datech. A to ani nemluvím o konci světa, předpovídaném pravidelně astéckým kalendářem. K tomu dochází zhruba každé 3 roky, ale pak se vždycky zjistí, že se kvůli nějaké drobné chybě učenci zmýlili ve výpočtech. A konec světa teda nepřijde v roce 2012, ale až 2016, respektive 2021. Docela mě zajímalo, jestli nějaký Nostradamus trefil rok 2020, protože ten by se symbolicky či metonymicky jako konec světa jako určitě vyložit dal, že jo? Jako konec nějakého starého světa, dejme tomu. Protože předpokládám, že v budoucnosti bude rok 2020 vnímaný stejně přelomově jako roky 1989 nebo 45. No a pokud jde o všechny možné příběhy o velké potopě či náboženské výklady konce světa, tak tam se není moc čemu divit a není se nad čím zamýšlet, že jo? Protože k potopám docházelo ve všech kulturách. A je taky dost možné, že se prostě uchovaly v kolektivní paměti lidí vzpomínky na nějakou obří potopu, ke které zaručeně muselo dojít na konci doby ledové kvůli zvyšování hladiny moří a tak. A i ta zmíněná Atlantida se musí zakládat na nějaké skutečné události. A stejně také jasné, že i nejstarší kultury chápaly přírodní cyklus zrození a zániku. Takže se museli vytvářet teorie o tom, že celý svět nějak vzniknul očividně, takže taky musí nějak zaniknout. Jenom pro zajímavost, ve starém Egyptě se pro změnu chápalo jako trest bohu, když záplavy nepřišly nebo byly jenom malé, protože rozvodněný Nil byl dobrý pro zemědělství. Ale to fakt jenom pro zábavu. A přestože teda v moderních obrazech apokalypsy, které nás dneska budou zajímat víc, už není prvek božího zásahu zdaleka tak silný, většinou úplně chybí, že jo, tak se do nich náboženské dědictví logicky taky nějak promítá. No, řekl bych, že se to týká v první řadě motivu konce světa jakožto trestu za nějakou lidskou zkaženost. I když opět ten už dnes není tak častý, protože důvod apokalypsy se v současné dystopické literatuře většinou odbyde jen nějakým vyprávěným úvodem ve stylu, že před 30 lety přišla hrozná válka. Ale druhý motiv převzatý očividně z mytologií je nějaká jako očista světa nebo možnost toho nového začátku. No, a tohle je společné jak klasikám postapokalyptického žánru, dejme tomu, že jo, Čapkově RUR nebo Válce zmlky, ale taky současným trendy dystopickým knihám, že jo, jako je série Divergence. No, všechny tyhle klasické popartové knihy vždycky končí nějakou nadějí, že začneme znova a lépe. Že jo. V RUR se do sebe zamilují dva roboti, ve Válce zmlky se dozvíme, že lidi nakonec přežijí ukrytí v kopcích, eventuálně začnou budovat novou civilizaci. A v těch dystopických Jant Edal knihách, kterým jsem se teda dneska nechtěl věnovat, ale když už o nich mluvím, tak tam zase, že jo, ty hrdinové svrhnou nějaký ten tyranský režim, že jo, ten feudální systém v Hunger Games nebo to kastovní rozdělení v Divergenci. Každopádně zpátky k postapokalypse a jejím dějinám. A tenhle žánr se v krásné literatuře, tedy nikoliv v náboženských či filozofických textech, ale vyloženě v pseudotvrzeních, tak ten se začal pravidelně objevovat v 19. století. A důvody proto jsou asi očividné, totiž průmyslová revoluce, boom exaktních věd a hromady nových vynálezů, které na jedné straně usnadňovaly lidem život, na druhou stranu asi vyvolávaly ve společnosti nějaký angst, trvající vlastně dodnes, tedy obavu
z technologického pokroku, který se nakonec vymkne lidem z rukou a povede k zániku světa. Ať už prostřednictvím nějaké lidmi způsobené katastrofy. Tuto obavu očividně posílili, že jo, Hiroshima, Nagasaki, no, studená válka, karibská krize. A nebo prostřednictvím singularity, no, umělá inteligence, robotu. Což je zase téma, které je aktuální v současnosti. A obecně bych řekl, že se dneska víc lidí bojí umělá inteligence než atomové války. A tohle přiživují i některé veřejně známé osobnosti, že jo. O tom, že nás zničí umělá inteligence, mluví pořád dokola Elon Musk, Nick Bostrom, Stephen Hawking nebo Sam Harris. No a třetí zdroj, to je reálné, nikoli jen literární apokalypsy, pak samozřejmě může být globální oteplování, a to nejenom přímo, že bychom se utopili nebo vysušili, ale třeba tím, že způsobí nějakou masovou migraci a války. Nicméně roboti či atomová destrukce světa jsou dnes v kulturním průmyslu mnohem populárnější. To je dané, hádám, tím, že prostě přírodní katastrofa není vizuálně a příběhově tak přitažlivá jako konec světa způsobený umělou inteligencí nebo válkou. Ale samozřejmě jsou i takové případy, že napadá mě film Rolanda Emmericha Den poté, ten je víceméně o klimatické katastrofě. No a mám pocit, a tohle je vážně jenom pocit, který nemám ověřený žádnými fakty, totiž, že obava z klimatických změn se nepřímo projevuje, alespoň v tom smyslu, že podle mě dost výrazně ubylo filmů a knih, ve kterých ničí Zemi mimozemšťani nebo jiné katastrofy přišedčí z vesmíru. Jo? Tedy jinými slovy si myslím, že oproti 90. a 0. letům toho konce dějin, jak to nazval Francis Fukuyama, tak v současnosti máme dost problémů s vlastní planetou na to, abychom museli vymýšlet scénáře, ve kterých nás přiletí zničit ufouni. Nebo třeba nějaký meteorit. No tady mám samozřejmě v hlavě 90-kové filmy jako Den nezávislosti nebo Armageddon. A vzhledem k současné situaci předpokládám, že analogicky ubude filmů se zombíky. Když si teďka na vlastní kůži zkoušíme, co dokáže způsobit i jenom obyčejný virus. No, ale už zase odbíhám. To je hrozný se mnou. Chtěl jsem mluvit o zrození post-apožánru. No, podobně jako jiné dodnes populární žánry sahají kořeny post-apa až k britským romantikům přelomu 18. a 19. století. Dobře, za první apokalyptický modernistický text, a ano, romantismus pokládám za modernismus, žalujte mě, tedy za první apokalyptický text se obvykle považuje rozsáhlá báseň Lorda Byrona Darkness, tedy temnota, ve které vyhasne slunce a následkem toho vyhladoví většina planety a přežijí jen dvě velká města, která proti sobě začnou válčit. A už tady prostě vidíte motivy typické pro naprostou většinu současné postapokalyptické tvorby. Tedy nějakou katastrofu, která nechá přežít jen pár lidí, které samozřejmě nenapadne nic lepšího, než proti sobě bojovat. No. A básně ale chybí ten typicky optimistický závěr, o kterém jsem mluvil, protože v závěru čteme, že se sklidnily vlny, utichly větry a zmizely mraky, protože temnota už nepotřebovala jejich pomoc a stala se všeho mírem. No a Byronova temnota ovšem nereflektuje nějakou společenskou situaci, což nás na potítku zajímá vždycky na prvním místě, ale pouze jednu událost dějinou, ke které tehdy došlo. No, protože rok 1816, kdy tato báseň vznikla, byl známý taky jako rok bez léta. Poněvadž tenkrát vybuchla v Indonésii nějaká sopka a ten její prach způsobil, že skoro nesvítilo slunce. Takže lidi připadali deprese a báli se, že přijde ta skutečná biblická apokalypsa. Protože samozřejmě netušili, že tu situaci způsobil výbuch sopky na druhém konci planety. Ale zřejmě první postapokalyptický román vznikl 10 let po Byronově básni a jmenoval se Poslední člověk a napsala ho průkopnice populárních žánrů Mary Shelleyová, že jo, manželka básníka Percy Bysshe Shelleyho. A mimo jiné autorka dalšího, vlastně zakládajícího románu žánrového, totiž Frankensteina. A v Posledním člověku se opět objevují typické motivy též současné postapokalypsy, protože svět zničí záhadná epidemie, ký mor, a potom sledujeme bandu lidí putujících zničeným světem a snažících se najít nějaké bezpečné místo. Ale román má
jako nepochybně i nějaké politicko-ekologické prvky. Polemizuje s tou romantickou představou přírody jako nějakého ideálu, že, který má pro člověka očistnou funkci. Šeliová si správně všímá, že žádná idealizovaná harmonie člověka a přírody není možná, protože člověk prostě přírodu systematicky vykořisťuje a příroda má ve vztahu k lidem jediný úkol, že jo? Zbavit se ho. No, zbavit se jich lidí. A to se v posledním člověku přírodě podaří. Jej. A ani tenhle text nekončí optimisticky. Nadějí na nějaký nový začátek, protože ta zmíněná banda přeživších se neustále zmenšuje. A nakonec zbyde jenom protagonista, Lionel, který si samozřejmě není jistý, jestli nepřežili i jiní lidé nebo skupiny jinde po světě. Takže čeká a čeká. Ale nakonec nikdo nepřijde. A román končí takovým tím sentimentem, že s Lionelovou smrtí zanikne skutečně celé lidstvo. Takže dokud zůstáváme v romantismu, tak Byronova temnota, Shelleyova poslední člověk, mají společné to, že apokalypsu nespůsobí ani člověk, ani Bůh, ale prostě příroda. A tady bych nejspíš měl vzít zpět, co jsem řekl o Byronovi, tedy, že ty texty nereflektují společenskou situaci. No vlastně reflektují, že jo? Protože na jedné straně byl romantismus obdobím vzpoury proti Bohu. Ještě ze středních škol si určitě pamatujete jako jeden z typických znaků romantismu, ten titanismus. A v anglické literatuře té doby se stal oblíbenou hrdinskou postavou Satan. A konec konců i náš český vězeň Vilém v Máji taky před smrtí nepřemítá o nějakém božím soudu, ale o věčné temnotě, o tom, co se nic nazývá. A ještě jsem zapomněl zmínit, že taky v jedné povídce z první poloviny 19. století od Edgara Allana Poe zničí zemi příroda a sice náraz komety. Tak si nespomínám, jak se ta povídka jmenovala, ale máte to napsané na obrazovce. No a zároveň tedy v romantismu nezničí svět člověk sám, protože mluvíme přeci jen o přelomu 18. a 19. století, kdy byly zbraně hromadného ničení těžko představitelné. A tohle teda přírodní ničení lidstva se ale změnilo, především na konci 19. století, kdy vyšla kniha Válka světů od H.G. Wellse. A samozřejmě jsem teďka nechal stranou rozsáhlé dílo Jules Verna, které je spíš fakt vážně obecně sci-fi, než že by se jednalo o apokalypsu nebo postapokalypsu. Ale pokud jde teda o Válku světů od Wellse, tak to je zřejmě první případ knihy, ve které zničí lidstvo Marťani, nebo obecně mimozemšťani. A zároveň Wells zakládá nějaký žánrový precedens s relativně dobrým koncem a nadějí na obnovu lidstva. No, protože pokud si dobře vzpomínám, tak Marťani ve Válce světů nakonec pochcípou, protože se nedokáží adaptovat na pozemské patogeny. No, takže se nám zajímavě obrací situace oproti těm romantickým postapokalypsám. Zůstává sice motiv putování posledních lidí ve válce světů a snaha najít nějaký úkryt, nicméně zkázu nejenže nepřináší příroda, ale mimozemské technologie. Navíc je to ale právě příroda, která tentokrát lidstvo nezničí, ale zachrání. A Wellsova Válka světů i některé jeho povídky jsou zcela jako určující pro tenhle žánr. No, přímou variací Války světů jsou třeba filmy, že jo? Den nezávislosti nebo komedie Mars útočí. A určitě jste slyšeli o legendární rozhlasové adaptaci Války světů, která v roce 1938 způsobila ve Spojených státech celkem slušnou paniku. Navzdory tomu, že během té hodinové hry rádio opakovaně vkládalo vsuvky upozorňující na to, že se nejedná o zpravodajství invaze mimozemské, ale pouze o rozhlasovou hru. No a žánr postapokalypsy nebo science fiction ale ovlivnila i jiná Wellsova díla. Očividně Stroj času. Toho je také současný kulturní průmysl plný. A k Wellsovu odkazu se přímo nebo nepřímo přihlásili vlastně všichni velikáni tohohle žánru. Jo. Ray Bradbury, Isaac Asimov, Frank Herbert, i Margaret Atwoodova, ale i Karel Čapek nebo Evgenij Zamyatin. Všichni tyhle víceméně na některém místě přiznali, že obdivovali Wellsovo dílo. A třeba Wellsova povídka Údolí slepců opět přiznaně ovlivnila i Windhamův Den Trifidu. Přestože sama o sobě není ani sci-fi, ani postapo, ale prostě jen vypráví o tom, jak se nějaký muž v jeho amerických horách zatoulá do nějakého zapomenutého údolí
kde žije společenství slepců, kteří zkrátka zapomněli už po těch generacích, že existuje samotný koncept zraku a vůbec nevědí, že svět má i nějakou vizuální podobu. No a podobně teda vidní trifidu. Po přírodní katastrofě oslepne skoro celé lidstvo. No a zatím teda máme pokryté zničení země přírodní katastrofou, nebo mimozemšťany. Ve 20. století se ale objevila spousta nových typů apokalypsy. I když samozřejmě vetřelci a vesmírné šutráky nebo epidemie zůstávaly a zůstávají klasikou žánru. Jakkoliv se pozměnily. Novinkou 20. století jsou ale dva rozsáhlé subžánry postapokalypsy. Jednak zombie apokalypsa a druhak singularita. No, pokud jde o singularitu, tak její literární základy položil další klasik žánru, tentokrát A.C. Clarke, i když nebyl úplně první. No, ale v povídce z roku 1953, nazvané 9 miliard božích men, tak tam zakoupí tibetští mniši počítač, který má vypočítat všechny varianty božích men a navzdory očekávání se to podaří a potom začnou zasínat hvězdy na nebi. A tím ta povídka končí, není řečeno explicitně, že to znamená konec světa, ale nejspíš to taky. A taky v další povídce od Clarka, myslím, že obě jsou zařazené do zprávy o třetí planetě, tak v povídce A ozve se Frankenstein, tam zase lidi propojí telefonní síť s družicemi a omylem tak vytvoří umělou inteligenci, která začne systematicky likvidovat lidstvo. No a singularita je samozřejmě ohromně populární v současné sci-fi tvorbě a obecně v kulturním průmyslu, že jo, typicky filmy o Terminátorovi, nebo samozřejmě legendární Matrix. I když ten není ani tak varováním před nebezpečím technologií, jako spíš nějakou uměleckou adaptací teorie simulaker, ale na tohle téma už jsem dělal samostatnou epizodu. Obecně mi ale apokalypsy způsobené technologickým rozvojem a umělou inteligencí nepřijdou jako zas tak zajímavé, aspoň to jako teoreticky. Může být zajímavé si je číst nebo se na ně dívat. Jenže důvod jejich vzniku je naprosto očividný. Lidi mají obavu z technologií. Totéž platí o knihách tematizujících zánik civilizace prostřednictvím atomové války. Což byla prostě že reálná hrozba skoro celou druhou polovinu 20. století. Daleko víc mě ale zaujalo, jak se vlastně stala součástí toho apokalyptického diskurzu ta zmíněná zombie apokalypsa. Protože pro nimi na první pohled chybí nějaké očividné vysvětlení. Analogické právě strachu z atomové války, nebo umělé inteligence, nebo nárazu meteoru, nebo útoku mimozemšťanů. To jsou prostě všechno jako více či méně, v případě mimozemšťanů, reálné hrozby. Mě před pár lety zaujalo článek o pravděpodobnosti a vypisování kurzů, že jo, sáskových. V tom článku mimo jiné psali, že třeba v roce 2015 byl v sáskových kancelářích vypsaný stejně vysoký kurz na to, že přiletí mimozemštěni a na to, že Leicester City vyhraje anglickou fotbalovou ligu. A Leicester City vyhrál anglickou fotbalovou ligu. Navzdory kurzu 5000:1. A tím neříkám, že očekávám v nejbližších letech invazi Marťanů, ale jenom říkám, že prostě mimozemská invaze se jeví pořád ještě jako 100x pravděpodobnější než zničení lidstva zombíky. A spoiler alert, žádné uspokojující vysvětlení toho zombie fenoménu jsem nenašel, ač jsem teda hledal dost dlouho. Ale něco k tomu řeknu. Každopádně různé druhy revenantů jsou opět společné skoro všem kulturám. Ale zombies, jak je známe dnes, pocházejí z haitské kultury, že z vůdu, kde měly vzniknout zkrátka očarováním mrtvých těl. A v umění či pop artu, ale vznikají častěji buď jako následek nějakých nepovedených pokusů, případně kvůli nemoci nebo parazitovi nějakém. Jo. Protože v žánru sci-fi či post-apo se obvykle magie moc nevyskytuje. Ale opět jsou výjimky. A očividně se zombies v posledních letech dostali i do žánru fantasy. Jo. Kde dřív moc nebyly, protože zkrátka, že jo, Tolkien neměl zombies, tak je neměl ani skoro nikdo po něm. Jo, ale v současném fantasy takové trošku nepovedené zombies jsou, že jo, i v Harry Potterovi. Už se ani nepamatuju, jak se jim tam říká, protože tam nemají skoro žádnou roli, kromě toho, že zabijou Brumbála nebo to, co tam udělají. Za to ale výborní zombíci byli ve Hře o trůny. Já osobně jsem tak trochu doufal, že Hru o trůny vyhraje Noční král a jeho armáda zombíků. A zajímavé je, že na rozdíl od ostatních strašidel mají zombíci kapacitu právě na způsobení apokalypsy. Protože já neznám asi žádné umělecké dílo, ve kterém by zničili svět, že volkodlaci nebo upíři.
Zatím neříkám, že takové dílo neexistuje, jenže ho neznám já. Protože jsem si jistý, že existuje i nějaký příběh, ve kterém zničí svět zradikalizovaní jednorožce. Každopádně je to dost divné, ale protože zombies jsou v naprosté většině případů, že jo, nemyslící, pomalí a instinktivně jednající tvorové, na rozdíl třeba právě od upíru, kteří mají stejnou schopnost jako zombíci, tedy měnit lidi kousnutím ve svůj vlastní druh. A navíc jsou ještě obvykle inteligentní, že jo? A dokáží se maskovat jako obyčejní lidé. Opět na rozdíl od zombíku, které většinou bezpečně poznáte, protože z nich visí cáry kůže a vnitřnosti a tak. A já jsem si hledal nějaké články vysvětlující popularitu zombí literatury, nebo spíš teda filmu. Ale všechny ty odpovědi byly jako buď strašně povrchní, tedy ve smyslu, že se rádi bojíme, blablabla. A nebo vysvětlovaly popularitu zombí nikoliv sociálně, ale psychologicky. A třeba v tom smyslu, že zombí filmy a videohry jsou atraktivní, v tom smyslu, že se sami dokážeme do takových příběhů snáze projektovat. Dobře, zkrátka i obyčejný člověk dokáže, pokud má nějakou zbraň, v souboji jeden na jednoho zombíka porazit, že jo. Zatímco proti upírovi nebo vlkodlakovi mají šanci jenom hrdinové, že jo, často sami obdaření nějakými nadlidskými schopnostmi. Ať je to Buffy nebo Blade. Jo. A to je sice všechno strašně zajímavé, ale pořád to nevysvětluje, jak se ze strašidla haitských dětí stal takový fenomén, jakým zombie apokalypsy posledních půl století byly. Ať je to Noc oživlých mrtvol nebo Walking Dead a všechny další věci. A v tomhle mě zklamal teda dokonce i Slavoj Žižek, který má obvykle pro tyhle věci dost dobré vysvětlení. A mluví i o zombicích, ale on je chápe jako reflexy hegeliánského zvyku. To znamená, že zombíci se pomalu zbytečně a bezmyšlenkovitě plouží světem. Nicméně sami od sebe nikdy nezaniknou. Zombík nemůže dostat infarkt nebo sejít stářem, což Žižek přirovnává k Hegelově konceptu zvyku. Jakožto něčeho vytrvalého a nezničitelného, přesto ale prázdného a bezmyšlenkovitého. A jako něco na tom asi je, ale tak nějak mi nestačí vysvětlení, že zombíci jsou prostě metaforou zvyku, zkombinovanou s nějakým obecným strachem ze smrti a nějakých patogenů, schopných vytvořit chodící mrtvolu. A zajímavější je druhá Žižková poznámka. Mimochodem o tomhle se Žižek zmiňuje ve studii Šílenství a zvyk v německém idealismu, kdybyste si to chtěli sami přečíst. Ale teda ta druhá jeho poznámka je o tom, že zombies fungují jako protiklad mimozemšťanů. V tom smyslu, že zatímco mimozemšťani přicházejí z vnějšku jako něco hrozivého a neznámého, vezměte si, jak takový mimozemšťan obvykle vypadá, zatímco ale zombies jsou specifičtí tím, že představují přeměněného člověka, kterého jsme třeba předtím znali. Že se v zombie apokalypse hrdinové pravidelně dostávají do situací, kdy musí třeba jako zabít zombíka, který býval, že jejich sousedem, nebo kamarádem nebo členem rodiny. A Žižek tu kapitolu uzavírá myšlenkou, že vlastně setkání se zombí není šokem ze setkání s neznámým, jako je to v mimozemských textech, ale je šokem ze setkání vlastně s nějakým rozloženým fundamentem samotného lidství. A tohle všechno je sice strašně zajímavé, ale pořád to podle mě dostatečně dobře nevysvětluje důvod, proč jsou zombí v kulturním průmyslu stejně populární jako reálné hrozby, tedy přírodní katastrofa, umělá inteligence nebo mimozemštění. A proč, na rozdíl od jiných strašidel, dokáží způsobit apokalypsu? Pokud je v mém publiku nějaký zombíkolog a má proto nějaké hlubší strukturní vysvětlení, tak dejte vědět a můžeme zase udělat podcast. Ale abych to nějak shrnul, už mluvím dlouho, myslím dost, tak jako žánr postapokalypsy víc než jiné žánry slouží primárně k pobavení, podle mě. V apokalyptických podmínkách je totiž snadné vymýšlet nějaké dramatické zápletky a akční scény. Pokud jde ale o nějaký komentář společnosti, tak tam ve většině případů jako nenacházíme nic moc víc než nějaké varování před technologiemi nebo ničením přírody. Případně ty texty slouží jako nějaká studie toho, jak by se asi chovali lidi, kdyby zanikly civilizační normy, které nás svazují. A v některých případech taky můžou knihy či filmy na tohle téma sloužit jako nějaký politický komentář. Především v posledních 20 letech se objevují tituly zobrazující jako příčinu konce světa kapitalismus. Že? Sám Wells byl komunista. A vlastně i časté ekologické motivy si někdo může vykládat jako politické. A samozřejmě existuje spousta interpretací Wellsova díla
jakožto kritiky sociálního darwinismu či západního kolonialismu. A já jsem sice tomuhle druhu interpretací obvykle dost otevřený, ale zrovna v případě Wellse i jiných autorů post-apa, které jsem četl, mám většinou pocit, že tam jako žádné politické či sociální komentáře ukryté nejsou. To se týká spíš dystopí. Tam je toho politického komentáře někdy zase až moc. Ale apo a postapokalyptické příběhy jsou prostě v první řadě psané pro zábavu. Jejich největší síla spočívá v tom, že se odehrávají v atraktivním prostředí a mají atraktivní téma, tedy hrozbu zničení lidské rasy. No, ale ono obecně, když prostě mluvíme jenom o žánru, tak tam těžko se dá najít jako něco víc. No. No a tady už to dnes asi zapíchnu. A teda v průběhu příštích týdnů k tomuhle tématu dodáme ještě podcast o Dni Trifidů. A já udělám ještě epizodu o metru 2033. A jsem zvědavý, co na Den Trifidů řekne Michal, náš študovaný filozof. Protože na to, jaká je to legendární knížka, tak jsem se u ní taky kdově jak jako nebavil, ani nezamýšlel. A mimochodem už jenom na závěr a totálně out of topic, ale pokud jste ještě neviděli, tak strašně moc doporučuju na Netflixu seriál Dámský gambit. Protože tam funguje přesně to, co od uměleckých narrativů čekám. Totiž, že ten seriál prostě jen vypráví příběh jedné obyčejné holky, která je teda hodně dobrá v šachách a trošku fetuje. Ale jinak tam chybí jakékoliv jako uměle tvořené drama a v celém seriálu v podstatě není žádná důležitá záporná postava. Veškerá rivalita je tam přátelská a ty lidi se vlastně všichni mezi sebou akorát pomáhají. A přesto jsem to sjel prakticky na jeden zátah a neustále jsem se dojímal, pak zase radoval a byl jsem zvědavý, jak se to dál bude vyvíjet. A to ani nemám moc rád šachy. Protože zkrátka dobře vyprávěný příběh, herecké výkony, chytré dialogy dokáží stokrát víc než nějaké dějové zvraty a dramatické akce a kudly do zad. A radši bych si pustil třikrát po sobě Dámský gambit, než abych se díval na nějaké Avengers nebo Transformery. Přestože ty filmy stály nejspíš stokrát víc než tenhle jednoduchý seriál relativně. Každopádně znáte to, pokud se vám to líbilo, sdílejte, lajkujte, komentujte, podpořit nás můžete na Patreonu. V posledním díle řeším důvody, proč se nemají rádi Slavo Ježíšek s Noamem Chomskym, což je podle mě dost důležité téma, protože se na něm ukazují některé zásadní a nejspíš neřešitelné rozpory mezi kontinentální a analytickou filozofií. A taky si můžete koupit naše tričko s postmoderním mravenečníkem. Některé velikosti už jsou skoro fuč, což je dobrá zpráva, protože to nejspíš znamená, že je o merch zájem a jednoho dne budeme mít třeba i ten můj vysněný grinder s mravenečníkem. Čus. Samozřejmě jsem teďka nechal stranou rozsáhlé dílo. Trapas.